tam jsem tady s kámošem, který mě řekl děkuji. Samozřejmě ho znáte z videí. Za cigaretu, ale vůbec přestal mluvit. Přestal mluvit, no. Teď se budu povídat sám se sebou. Kolik ti je let? Taká plácu něco, jo? Ale... Plácu... Co jsi to říkal už, ale ne? Asi. Co jsi to říkal? A už jsem mrtvý. A to říkáš pokaždý, prosím tě. Nech toho. Nevzdávej to. Proč to vzdáváš? Už měsíc mi tady vyprávíš, že jsi mrtvý. Počkej, já to na chvilku vypnu. Chceš to? Půjdem do toho krámu koupit něco týdlu. Půjdeš tam se mnou. Daj si něco, salám, rohlík, nebo já nevím, cokoliv, to je jedno. Pojď tam se mnou. A proč jsi mrtvý, neřekniš to? Nebudeš mluvit, dneska nemluví, no. No dobrý. Já tě přesvědčím, že půjdeš se mnou teda do toho krámu, jo? Nebo co teda? Ty mám hodit na ramena a nemusíš tam, nebo co? Tady to není live, to nemusíš koukat. Tady sedíš také celý den, jo? To je hrozný, jo. Máš tu občanku ještě? Máš občanku ještě, na kterou jsem ti dával prachy? Jestli máš tu občanku ještě? Občanku, no jestli máš, může... Jak ji je mám? Jsi ztratil nebo co? Já jsem tě nedával prachy minule. Ty vole, to je normálně. Tak chceš tak k tomu něco k jídlu a k pití? Ale mimo alkoholu už teda. Kolik je nedal? Není pocen. Tak, vole, jak chceš pomoct, vole, ne, ne, ne? Meti, přijede babička za chvíli. Co je to ona? Mě řekni, že ne, a je to. Já mi tě nemůžu kecávat, vole. Je to dobrý, jo. Jenom tady poslouchat nic. Ticho. Máš nové hodinky? Ale já mám jenom 10 minut a pak musím jít pryč. Dojdeš si tam nebo tam musím chtěl? Tam je vlastně. No to mi říkáš už měsíc, ale. A proč jako? Nezdávej to. Ne, kámo, fakt to nezdávej. Ať je to, jak to je? Byl jsi na tom azyláku se zeptat? Jestli mají volné místo, kdyby ti vzali. Máš ducho, ne, snad bereš. Počkáme a uvidíme. A to, tu občanku někdo ukradl nebo co? Jsi měl, jsi mě ukazoval? Já už představám opravdu i slov, normálně. No měl jsi v ty přední kapse naposled, to vím. Už mi ukazoval. Jestli zase nemáš, tak to opravdu to už je jako... Nemáš, víc. Nebo co hledáš? Ani na pivo nemáš. Jaký pivo? Asi ty vole. Jak na pivo? Já jsem ti teďka nabízel, že půjdeme nakoupit a děkujeme jídlo a pití. Ale ne alkohol už. Bohužel jako to nemá jinak řešení. Já taky piju pivo, ty vole, jsem plný ty. Tak co, chceš to jídlo nějaké, tam zajdu. Aby jsem musel chodit, tak jsem pokojně tam zajít. Chceš nějaký salám, housky, rohlíky.
a nějaký pití. Nebo chceš koupit jo, pivo teda budeš pít jenom pivo, nebo co? No tu mám rozumět. Tam takto. Ty tu moje rozumím. Tam to jdeme na základě právě. Tak my se čekáme. Na co čekáme asi? Aj. Tak, už jsem dál, protože mi spadl telefon. Tak co teda, chceš tomu jídlu něco koupit nebo ne? Jo nebo ne? Kej mě aspoň, když nemluvíš, nebo já něco s tebou. Ty nemáš ani na pivo. Někam jdu, ale někam. Já ti řeknu, kam jdeš. Tady tím směrem. Ať to řeknu úplně na rovinu. Jmenuje se to, už jak to jmenuje? Je to taková... taková díra, ale tam vlezeš a už nevlezeš. Už nikdy. Fakt když vole, to je hrozně. Vzal si hodinky vůbec. Já to nemá, si musím na tebe na nic ptát, vole, protože můžu se řekni hovno. Tak teďka, už teď naposled se ptám. Půjdu tam, koupím, co teda, rohlíky, salám, nebo chci sejra, nebo co? Chci filíne. Jo, jo, jo. No, pojď. Nebo to můžeš celý vyměnit za jedno pivo. Vyměnil bys to? Fakt jo. Teď hned, když dám pivo, tak to vyměníš za jídlo. Fakt jo. Já mu dám na to pivo. A já mu dám taky, já tady mám pivo, já jenom čekám, že z něho nic nevypadne ani. Tak má svoje starosti. Jaký? No nemá vůbec kam, to je hotovo. Ale to už, jestli jsme tady 2, 3, 4 měsíce, mě tady každý den říká, že umře, jako. To nechápu. Já mu koupím taky, já mu koupím jídlo i pivo samozřejmě, že jo. Ale já čekám, co z něho vypadne. Ono z něho nic ani nevypadne, ale. Dával jsem mu 200 na to, aby se šel pro občanku. Aby mohl brát dávky, že jo. A řekl, že mi je vrátí. V pondělí, jo, to je ale v lednu někdy, nebo já nevím kdy. A zase tady sedí a nemá občanku, jako zase. Tak jako ono... Komu není rady, jak to je? Komu není rady, tomu není pomoci. A je to. Protože to je život. Život bez života, no. To je hrozný, jo. Ale bože, ani se mnou nemluví, ne? A protože víš, že mu vždycky pomůže. No nic, tak si mějte na zrkozel a posaď se a sleduj dál. Tak, vyměnili jsme pivo za jídlo. Pokračujeme chviličku dál, pak to vypínám, pak už se usáď a podívej se na jiné jídlo. Takže jsme to vyměnili a tím pádem jídlo je pivo, vlastně. Jo, moc tam nejsi v kameře. A dobrý, jo? Spokojený. Spokojený? Takhle? Děcka! Já jsem taky i je, a zas. A je to tady. Výměna, jídlo, pivo. Samozřejmě jídlo koupím taky. Ale myslím, že asi to už nebude asi. Už asi potřeba. Tak se mějte samozřejmě nekůř, nelábej a na zrkozel. A neskončí takhle. Tak to je něco, co k tomu chtěl říct. Pojď do práce a buď. Já jsem taky blbec, ale aspoň malinko. Mám tam malinko mozeček, takový tady někde vzadu, tam malinko něco mám. A jdete si z toho příklad. A zrkozel. Tak, pokračujeme dál. Samozřejmě už jsem to chtěl ukončit, ale jedem dál. Koupili jsme tady s kámošem hýr. Čus. Si říkal svůj Instagram, že nějaký holky psali mě, ale já ti to neřeknu. Tak tam máš to. Najdám prdel, kdyby se psali holky, tak tady je týpek je volný a má ho malýho bez takhle. Tam máš to, ale ty jsi chvíval tam, víš? Je to popis prostě tady. Takže máme tady jídlo. Udělali jsme to jednoduše. Střelbitě, pač nemají pečivo, tak se vám
tobě teda koupil bagetu. Bude dobrá, řekni. Gyros. Oni nemají pečivo, víš? Rohlíky nemají. Přišel pozdě. Třeba jsem rozdej. Tak, pěkně papej, děláš dobře a vzal jsem ti ještě vodu. Vodu. Hodí se? Jo? Tak papej pěkně. Papej pěkně a skládej básně. A já musím jít na záchod, nebo se počůrám už. Je takový možný, že cítím sobě, že jsem udělal dobrou věc? Fakt? Jo, no. Špakuje, špakuje. Tak to je já. To, že vy hejtří, co tam píšete? Nedávejte si ze mě ten příklad, ale buďte na sebe hodní. Tak to, víte co. To. Pak papá, to půjde. Že se mějte, je po druhý rozloučení. Tady s kamarádem, který je samozřejmě alkoholik a je alkoholik a jemu není pomoci. Já jsem mu nabízal taky jídlo. Ty tam budeš, jo, ty jenom dobrý. Jsem mu nabízal taky jídlo a on... A teď počkej, jsem tady pomohl tady pánoj a teď pomůžu tobě. Chceš něco k jídlu? A nebo pivo? Cigaretu. Myslím, to nemá cenu. To je, protože... Podívej, mám z toho radost, ne, takhle upřímně, mám z toho radost. Mám z tebe radost, tak a teď na tebe, takže co chceš, sušenku, vole, nebo na nůh? Cigaretu. Takže se mějte, já samozřejmě na zarkozel, tak to video končí, já mám jako delší, než jsem čekal. Kdo řekne rychleji spapukat petl, tak to si zpetl, tak vyhraje. Tak. Tak pojď, řekni to. Ne, neřeknu. Dělej, řekni. Řekni to rychleji, jak já. Ne, neřeknu. Jak to, že ne? Ty nejseš naučený vůbec mluvit, musí mluvit strašně moc rychle. Popukate petl, tak to si se spletl. Popukate petl, tak to si se spletl. To vidíš, to to mě ne. Tak dělej. Ne, neřeknu to, vole. Já ti nedám bagetu, vole. Neřeknu, já nechci bagetu. Oho. Tak nedostaneš cigáro. To je celý. Tak řekni, počkej. Řekni básničku na to. Pro holky tady. Tady dva prostřední pas. Ale básničku. Řekni básničku, dělej, pro holky tady. Ne, ubi básničku. Teď na to budou koukat tady sami holky, tak pojď. Ne, vole. Dělej. Aleši. Tak dělej. Tak já řeknu básničku. Lidi. Jsi krásná. Zaručuju vám, že od zítra natáčím za Aleši, jo. Co? Proč to vám dojde určitě? Čuká ti okom, vole. Pojď, řekni nějakou tu básničku. Pro holky, jenom pro holky. Takže třeba namaluju tě ze zadu. No, jako letní zahradu. Namaluju tě ze zadu, jako slunce v západu. No, pojď. Řekni tady těm holkám, oni si budou psát, ne? Tak... Ne, nebudou. Prostě nebudou. Hrať asi. Tak dobrý. One moment. A buď Nazar Kozel, anebo za chvilku pokračování. Tak, už jsme chtěli končit, ale teď s námi všem samozřejmě jsme byli sranda máš, dobře, OK, pomohli jsme pánoj, koupili jsme bagetu, to jste viděli, a teď jsme se rozhodli, že jdeme na záchod. Stálo to 8 korun. 8 korun. Tak, a teď se sleduj. To je hrůzno. Tří vole, to je. Tak teďka sledujte, jo? Sleduj to, jo? Takhle. Zamete, prostě. A prosíš, počkej, a prosíš šas tam do toho druhého hejzlu tam? To teď pěknu, vole, tak to si tam. Tak tam rozsvíj, vole, spojit. Já tam jen rozsmrdí, no. Prosím, tam rozsvíj. To smrdí, vole. Tak. Dobrý. Nevím, jestli jste to viděli. Moment. Dobrý, tak tam se zasně. Tady sloukávka, kam říká, hele sloukávka, já se nevemu. Kam vůbec tady nic nešel. Tady jako zradím
Zdravíme Hrudimské nádraží. Za 8 korun bych řekl, že to je výborný. To je luxus, ty vole. Je to luxus a je to, myslím, jako výživný, jako že zase na to nezapomeneš, ty vole. A jsem druhou stranu. Tak já to budu vzpomínat, tohle furt, vole. To se na mě obrvá, a ty jsi šel sem, víš, ty vole, ty jsi šel. No, tak se mějte a nebudu vám asi natáčet, tak co řeknu paní, která je u pultu. Protože samozřejmě jste tady moc, nevím, jestli to může nebo nemůže, kdo tady má uklízet, nemá uklízet, ale většinou mají, jestli si všiml, co má na benzinkách, mají takovou cednulý úklid a oni, že v kolik hodin a podepíšou to, že? No. A tady... Už opravdu konec videa, takže se mějte, buďte na své hodní. Chlapci, buďte hodní na své slečny, tady kámoš je na kluky. Ne, vlastně ne, jdi tě do post. Jdem do post, no. A ty jsi na kluky vlastně? No, jsi já jsem na kluky, ale. No, tak to je tvoje chyba. A proč jsme spolu tady na záchodě? Já nevím. Ne, děláme si prdel. Dejte se já na záchodě. Tak, vracíme tady klíče, který nechci ani vracet. Nechci těch 8 korun, nejdeme 8 korun, samozřejmě jste viděli, jak to tam vypadá, nebudu tady paní natáčet, protože samozřejmě se za to nemůže, to my víme, vracím, děkujeme a město Chrudim, nádraží byste se měli, co? Co byste měli? Ne, to je na mě, paní, nebojte, je to na mě, já to mám obráceně, opravdu, nebojte. Co byste měli, řekni, měli by se po... Všit. Tak. A to už je úplně konec, doufám, nebo za chvilku ještě si sedni a uvidíš možná ještě dál.